Krásný den vážení. Dneska mám pro vás opravdu lahůdku. Každý určitě víte, že obsah kruhu se vypočítá PR na druhou. Ale kde se tenhle vzoreček vzal? Jedna z možností, jak se na to podívat, je přes integrální počet. Ale než se na to vrhneme, tak bych tady snad poprvé v tom videu vám chtěl připomenout jednu věc. A pokud Moje videa jsou pro vás smysluplná, pokud se vám líbí, pokud vám přijdou užitečná, tak pojďte zmáčknout to tlačítko odebírat. Vás to nebolí, mě to udělá radost a víte co, souboj s YouTubeovým algoritmem není úplně jednoduchý. Tak jo, jdem na to. V jednom z předchozích videí jsme si ukazovali, že obsah plochy pod křivkou souvisí s určitým integrálem. Tak pojďme toho využít pro určení obsahu právě kruhu. Tak nejjednodušší bude vzít si rovnici pro kružnici nebo jenom pro kousek kružnice a spočítat si obsah plochy tady pod tou částí. No, to je čtvrt kruh, takže to bude stačit ve výsledku vynásobit čtyřmi a budeme mít celý obsah kruhu. Takže teď tedy jde jenom, tedy jenom o to, jestli dokážeme napsat předpis pro tuhle tu čtvrt kružnici. No, není to problém, kdo má za sebou už analytickou geometrii, tak má představu a ví, že x na druhou plus y na druhou rovná se r na druhou je opravdu rovnice kružnice. Kdo tomu nevěří, tak tady se podívejte, Mám tady tu rovnici připravenou a opravdu je to vykreslená kružnice. Ale to není funkce, že jo? Já potřebuju funkci, takže já si vezmu jenom kousíček. Takže pojďme si z tohohle vyjádřit y. y bude r na druhou minus x na druhou a z toho odmocnina. A já si vezmu tenhle ten kousek opravdu jenom od nuly, do r, jo, aby to fungovalo. No a teďka už můžeme zkusit zintegrovat tuhle tu část. Takže vezměme ten předpis odmocnina z r na druhou minus x na druhou dx a vezměme to od nuly do r. Až vypočítáme hodnotu tohoto integrálu, tak ji vynásobíme čtyřma a uvidíme, jestli dostaneme vzoreček pro obsah kruhu. Tak, ale jako, jak se poprat s tímhle integrálem? To není úplně jednoduchý integrál. Jo, máme tady odmocninu, nemůžeme to nějak jako roztrhnout, nepůjde tady substituce, nepůjde tady per partes, budeme to muset rozmyslet trošičku jinak. Tak jedna z možností je uvidět tam nějaký vzoreček. Jo, uvidět tam nějaký vzoreček. není to úplně triviální pro člověka, který to třeba vidí poprví, takže ten nápad je následující. Zkusme si dát za x substituci r krát sinus t. jako proč? co to je za substituci, když to vůbec ničemu nepomůže. No uvidíme, jo, uvidíme. Takže zderivujeme dx je, tady bude R krát kosínus T DT. No a podívejme, co se tady stalo. Místo x mě přijde r sinus t a místo dx mě přijde r kosinus t dt. Takže já si to přepíšu a uvidíme, jestli náhodou mě to tam jako nějak nepomohlo. Jo. Takže budu mít odmocninu z r na druhou mínus a teďka místo x bude teda R na druhou krát sinus na druhou T a místo DX bude R krát kosínus T DT. No dobrý, X tam nikde nemám, teď ještě musím dát pozor na meze, jo? protože udělal jsem substituci, takže musím přepočítat meze, pokud se nebudu chtít vracet zpátky jako do té do původní. Tak pojďme přepočítat meze, pokud já, pokud já za X dosadím 0, jo, dejme tomu, že za x dosadím 0, tak to bude r krát sinus t. Jo, tady tu 0, dám tady za to x, a potřebuji zjistit, kolik tam musí být to t. No, tak aby to vyšlo 0, no tak t musí být taky 0. Jo. Sinus 0 je 0, takže to celkově vyjde 0. No a teď bych potřeboval, aby mě tady vyšlo r. No tak, tady se to zkrátí, zůstane mi tady jedna, takže já potřebuju za té dosadit něco, aby sinus toho něčeho bylo jedna. No to je pi půl, že jo? Sinus pi půl rovná se jedna. Takže tady mám přepočítaný meze a už to mám všechno v té proměný T a můžu s tím takhle počítat. No, ale jako vypadá to, že jsem si to zkomplikoval, že jo? Tady prostě mám kromě toho, že tady mám odmocninu, tak tam mám ještě goniometrický funkce. Ale, ale fakt počkejte, jo? Uvidíme, co se tady stane. Já tady vevnitř, v tom integrálu, můžu vytknout r na druhou. Že jo? Takže budu mít integrál, tady bude r na druhou a tady bude 1 minus sinus t na druhou. A tady bude ještě r kosinus t dt. Tak, odmocnina, je tam součin, r můžu částečně teda odmocnit a dostaneme integrál od 0 do pi půl. A takže tady vlastně to R na druhou se mi odmocní, dostanu ho sem a tady mám ještě jedno R, takže vlastně já bych si to mohl vynásobit a je to konstanta, takže bych to mohl jako vytknout před ten integrál. Hele, tady už je to R na druhou, že jo, tam jako P R na druhou, už jako dobrý, ne? Tak a co mi tady zbylo teďka? Teď mi tady zbyla odmocnina z 1 minus sinus na druhou t a ještě krát kosinus t. To už je mimo tu odmocninu, že jo? Tak, a teď si všimněme, jedna minus sinus na druhou t, no to je přece kosinus na druhou t. Jo, takže pojďme, vlastně pod, pod tou odmocninou já najdu vlastně kosinus na druhou t, tady. Jo, tohleto je vlastně kosinus na druhou t. No a odmocnina z kosínu na druhou t je, je kosínus t, takže to tam můžu rovnou napsat, že tady vlastně bude že? Výsledek toho bude kosínus t krát kosínus t, takže tady bude kosínus na druhou t dt. A to už je lepší, že už tam nemám odmocninu, už tam mám jako kvadrát nějakého kosínu. Což taky není úplně jednoduchý zintegrovat. Jo? Ani per partes, ta substituce, tak jakože ta substituce nám to bude přehazovat prostě jedno na druhý. Per partes mě to taky přehazuje jedno na druhý. Prostě ten kvadrát toho kosínu se bude počítat jako neúplně jednoduše. Tak pojďme se podívat, jestli neexistuje nějaký vzoreček, který by mě kosinus na druhou přehazoval na něco šikovnějšího. Tak vzpomeňme, kde se kosinus na druhou všude objevuje. Třeba kosinus 2t je kosinus na druhou minus sinus na druhou. To no, je dobrý. No a teďka sinus na druhou se dá napsat jako 1 minus kosínus, že jo? Takže kosinus 2t bude kosinus na druhou t minus 1 minus kosinus na druhou t. Tak přepíšeme. Kosinus na druhou t minus 1 plus kosínus na druhou t, a to už jako nějak poupravíme, že jo? takže to bude kosinus 2t, to budou dva kosíny na druhou t minus 1, a můžu v tuhle chvíli říct, že kosínus na druhou t se dá napsat jako kosínus 2t plus 1 lomeno dvěma. To sice vypadá komplikovaně, ale už tam není ten kvadrát, jo? Už by to mohlo být možná lepší, ne? Tak já to zkusím tady. R na druhou od 0 do pi půl a tady teda dáme kosinus 2t plus 1 lomeno 2 dt. Tak. No dobrý. Co s tím teďka? Mám tady 2t. Kdyby tam byl samotný kosinus, tak to už zintegruju v pohodě. Ale tady si to asi bude žádat ještě jednu substituci. Jo, takže pojďme tady za to 2t si dát a. Takže 2dt rovná se dA. Jo, když to takhle, když to takhle přepíšeme. A teďka už to jenom nahradíme. Takže co tady dostaneme? Bude tady R na druhou, tady bude integrál, zase budeme muset přepočítat ty meze a dostaneme kosinus A plus 1 lomeno Dvěma, a teď tady mám DT, ale já tady mám, že 2DT je DA, no tak já to ještě jako vydělím dvěma, že jo, dám tam ty dvě poloviny a to dvě si tam, o tam vezmu, že jo, jenom, jenom připomínám, jak se to dělá, že já tam vezmu takhle dvě poloviny, a teďka to dvě DT, že jo, si, tady bych si to mohl dát takhle dvě poloviny, a teďka to dvě DT si vezmu za to DA a ta polovina mi tady ještě zůstane. Jo, takže tady vlastně mi zůstane jedna polovina a tady už nechám to dA. Dobrý, tak teď to můžeme vytknout. R na druhou, tady bude krát jedna čtvrtina, že jo, protože tady to dva si vytknu jako konstantu a zůstaneme tady kosínus A plus jedna dA ty meze jsem zapomněl přepočítat, takže jestliže tady T odpovídá nulé, no tak A bude taky odpovídat nulé. A jestliže T odpovídá P půl, tak A bude odpovídat P. Jo, když tady za T dám P půl, tak se mě to zkrátí a dostanu tam jenom P. Jo. Takže meze mám taky přepočítaný, paráda. Tak teď už se asi jako budeme blížit do finiše, že jo? protože tohle... Tady už mám ty základní integrály. Takže když já to integruju, tak integrál z, integrál z kosínu je sinus a, a integrál z jedné je a. Bude to od nuly do p. Tak r na druhou krát jedna čtvrtina. A teďka jedem, je to normálně jako Newtonův, neurčit, uh, Newtonův určitý integrál, takže dosadím horní mes, sinus p je nula, plus p, že jo, sem dosadím a sem dosadím, minus, a ty dosazují nulu, sinus 0 nul je nula, a za a dosadím nulu, takže taky nula. Takže co nám to vyšlo? R na druhou krát jedna čtvrtina krát P. Takže je to PR na druhou děleno čtyřma, což je obsah čtvrtkruhu. A opravdu, když to vynásobíme čtyřma, tak dostaneme obsah kruhu jako PR na druhou. Tak tady ho máte. Obsah kruhu PR na druhou přes určitý integrál. Doufám, že video pro vás bylo užitečné a já se budu těšit na příště. Mějte se krásně.